příjezd v 18 hodin 51 minutu přijede k Bechyckému nástupišti. Nástupiště před nádražní budovou. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, prosíme pozor. Ke stanovišti náhradní přepravy před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy svoje číslo 18414 společnosti České dráhy ze směru Hornice. České dráhy from Linz Hauptbahnhof scheduled arrival at 6:42 p.m. arrived on platform 3, track number 4. The train goes on to Praha, Hlavní nádraží. Scheduled departure at 6:44 p.m. The train is ready for departure. Spěšný vlak číslo 1833 Jordán, Rigby, Metro 2.